na suchą půdu, a černobílá za pasem. Slyšíš? Slyšíš? Pane hoste! No, no! Hlásek je! Ale raději ho neslyšet! Máš lidskou slabost, proto jsi k smíchu. A budeš ještě víc, až přijdej se přivedne na strach a postavání. Není ti pomoci, Michale! Jsi hlupák! Není
mým zámem. A v něm krásná princezná princ. A jeho dvořané, všechno se tam všpití zlaté madrhy, kameny. Všechno se jak svítí, porskleněné pahy. Haničko! No? Co jsi to udělala? Co? To je ta lucerna. Ale na půdě, v koření. Neměla jsi snáše. Proč? Je to jen trochu skla dříví. A přece je těžkým břemenem na našem starém mlíně. Náš mlín byl a je od nepaměti svobodný. Ale tady bude ladida, kdož ví já. Té svobody do nás přece už. Když vrchnosti tohoto panství se zlíbí, že bude tady od mína, starého osa, vody, na zámeček, uvězí, musí jim každé odhodí vyhlasit. Jo. Tohle lucerno. Sám hospodář to musí před nimi nést. Tam je stále ta lucerna už byla. Zdravím tě. Víš to, mámo, dobrý den. Vásku, koho hledáte? Vypadá s pomocníka. Byl tu, ráno. Ale už odešel. A vás tu žena hledala? Ne. A nějak zle? A to snad ne. I bože, to ona se nezbaví. To já mám tu se hodnou ženu. No když já řeknu, mámo, teče voda nahoru. Ona přisvědčí, teče tato, teče. To kdybych já řekl třeba, že... Co? Co kdybys řekl? No tak řekni, ty kocu hrenostovaná. Tak řekni, kde jsi byla odcházel, no? No povídej. U zajíčka a pan Radánku, kde jde? U Zemánkové, viď? Ne. Já ti dám ne. U zajíčka a pak u zajíčka rovnou sem. A proč sem? No jen proto letí. To budáš doma. Ha, klásková, to by spíš skrotil člověka z trba než vás. Já vrchní poroučím, že na uvítanou její jasnosti vyjedete nejharsky a že vy ničem uvítáte. Vinčen víta to teprve ne. Za to, že mi chcete přeříznout moji starou lípu. Za to, že musím bránit svoje starodávné právo. Právo? Já. Starodávné právo. A právě, že je tak starodávné, protože se platí. Copak i vy jste zapomněl, z čeho jste pošel, že i vy jste naší krevní skupiny. Takže, tady nepojedete. Ne! Nebudete vítat? Ne. No, jednu povinnou teď jenom máš. Vzadu dolů a ven s ní na nebrze. Vrchní, máte něco šikanova. Já budu zrnu prostě rozbiju a jedno. No, ale ne svou povinnost. Lucernu ven na nebrze. Až to bude, vrchnost dřív ne. To bude brzy. A brzy taky musíte víc. Dámecká kurota, co teď? Ještě ten Hasselmann. Budeme se bránit. Dnes budu ponocovat já. S pánem Bohem.
Anička, Luníka. Supliku, ještě supliku, člověče!
Už jedou! Vyjeli dřív? Jestli vyjeli dřív? Herkot mi tu ani naproti. To si odskáču, Herkot. Já bych se rád ženil. Tu
dělat. A děti bych rád měl, hodně moc dětí. Já bych se s nimi rozbálel a muckoval se s nimi. Já bych je sem nařek na sluníčku hodil, jako by tam mladé. A poslouchal jejich skřekot, vrnění, rovnalý rovačky a potom ty hlupák, ten mlinář tě ještě chytne a ke kanonu přiváže. Ne, ty vrbový šeptová, ty staromládenecká mrzutino kyslá. Kdo tě zval? Proč lezi se svého schnilého rybníka? Zdehojujte! A proč? I pro moudrost tvých a opatrných měšťáků, kteří se v radě usnesli vypustit starý rybník za městě. Aha. A jsem rád. Rád? A čemu? Přejdu. Už jsem tam měl všeho dosyta. Také tam živobytí, jejíž nebavilo poslouchat šplechty milenců na hrázi Korduby a dívat se na potrlé veršotepce, jak měsíc do svých veršů chytají. Pořád to jednu a tu samou písničku. Proto pryč od lidí nás usobělou. Každý jenom sebe miluje a čeká na druhého, která by jej upíchl, nebo alespoň nohy uprostat. A kam tedy chceš? Do sousedství. Sem tě nepustím. Snad nemyslíš, že bych šel k tobě? Stejně bych se musel vidět za tebe. Jak pácháš hloupost a hloupost. A kam tedy? Tam. To je zírka u starého zámečku. Do té osamělé tůně. Tam bude klid. Ticho! To tě taky omrzí. Je. Pro radost a pro změnu. Hodím časem na hlouhru. Nech večere mne z pozdilého poutníka. Však. Co tam za dlouhý, co za krepý je kouč. Na ticho, a ticho. Yeah.
Ta lípa padne. Ta lípa nepadne. Nezapomeňte, že uvidí Boží znamení ten, kdož by se obolážil mojí starou zcvrklou lípu před jízdou. Neposlechneš? Ne. Ti poroučím, že ta lípa padne. Ta lípa nepadne. Tady stojím a přísám Bůh. Dřív, než by se opovážil někdo jakýmkoliv údem, dotknou si mojí lípy, rozstřílím ho na kocky, udělám z něj cokoliv kotlety, přísty. Já znovu poroučím. Mlináři, já kněžna tobě poroučím. Tu cenu přines. Jak tvá povinnost? Udělali jste ho, nebyla. Mlináři taky ne. Mlináři ani taky ne. Mlináři, ty mě prosím. Jak tvá stará hodina. A kam? Kam? Na zámeček, v lese, u jezírka. Moment. Dám svítit až na zámeček, v lese, u jezírka. Ano, až na zámeček, v lese, u jezírka. Usnosti. To není možná. Cesta jde pustým lesem. Co by vás tam čekalo? Vrchní právě proto potřebuju. Můžný doprovod. Snad si měl bych já. Děkuji. Mějte hezky. Jasnosti. Budu vás strnout. Také sny, pane vrchní. A my, mlináři, jdeme. A kam? No na ten králíček. Nebo máš na strach? Ne. Rozmyslel jsi to? No tak můžeme jít? Mm-hmm. Moment, moment. Slyším nějaký hlas z mlýna. Pane otče, na chod. Aničko, co blbneš? Musím. Aničko, chceš si mě ponížit? Chceš? Abyste se sami ponížil. Ty děvče, prostě, kde máš o něj strach? Pomá. Nemusí. Jdeme. Jdeme. Nemusíte rozmyslet. Mario, ale jdej vlej. Dál tu zůstat? Ne. A za nimi. Thank you.
mamičku. Ježo, Gorina, jsem do oce. A já, Láska. Ztratil jsem mi cestou. Lásku, kde pak jste? Vůbe, to tu žádný není. Ale dá by tě nenatěkala. A ta už spí. Mám strach o mě. To by skoro už kosti by viděl, že jsem tady. To z toho tady straší. Noci, pánové, strašně. Noc? Královna, to je jisto. No, mám se povídat, ale tady jsem člověk na noci. Ten strach člověka o zajedené více na zvodní místě. Jdeš a jdeš a najednou... Kdyby se ze stínu někdo vyhol a do očí se ti podívá a už je pryč. Jak je oči vidíš, strašný pohled. A měj pokoj. Zále, to povídám. A já ti povídám, že na takových místech rozdíte divné bejly. To když člověk překročí. Pětkrát se ti nedostane. Tak už pojďte. Času dát? Nic na to ještě není. A Anička se nestratí. Ta se nebojí ani roztrhaná. Meleč, chceš ho přivolat? Aby nám skočil na záda, nebo vás po lese hodil? No, rád bych ho jednou viděl. Kdyby se skřižoval. Já bych se ho nebál. Tak ta lípa mohla vypravovat.
vypravuje. Každému, kdo rozumí, připomíná veliké křivdy. Křivdy? Ale mlináři. Tak pojď blíž, dej tu cenu kousek dál a pojď blíž. Chtěl jsi mi přece vyprávět. A tak to oh, tak máme tma? Krucinál fagot zařval náhle zlostný hlas smrhy. Já jsem malý večerníček. Dej tomu cernu ještě dál. No, ještě dál. Hele, kněžno. Co kdybychom si tykali? Já jsem vinař. Těší mě. Ale buržo! Našel jsem tady kus toaletního papíru. A co je na něm? Ne, vypadá to jak žádost. Já nevím, já moc neumím číst teda, no. Tu žádost jsi na zámečku. Co je to, mlináři? Teď to nás mě místo.
to a obzvlášť tady, o tom se moc špatně povídá. Předlepete! Hasterman! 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 Ti už nepřijdou, a teď měsíčko sny, a ty mé sluníčko teď. Kdo je to tam pod tou linkou? Já. Který pak vy jste? Já jsem Kalouka. Kalouka? Jdu z Kozlova z Jarmarku a zabloudil jsem. Co tak tam byl dnes Jarmark? A kde máte zboží? Tohle to mi ostalo, ostatek jsem prodal. No to věřím, že tyhle pentle nechtěli. To musel být dobrý Jarmark. To šepci a hrnčíři jste všechno odděli. Jak to myslíte, proč? Protože tam byl ten, který mu podá kape ze šosu a jak ten přijde o Jarmarku mezi šepce, kde jim zboží jako na pochmánku, to přeci víte. Vím, a co s tím? Mlče a od hrnčířů sám mnoho koupí hrníčky, aby mohl přiklopovat dušičky. Ten náš to dělá taky. A co máš? A co já? Náš Hasterman, co se drží u lohovskýho lejna. Tam se teď dějou věci. Co? A jak to víte, když jdete z Kozlova z Jarmarku? Já jsem to tady, my jsme jako dva ze zámku si povídali, že jdou na mlynářovi Haničko. A tomu vy se smějete? No tomu vrchnímu, že nic dobře blázne. Hanička totiž běžela za mlynářem a mlynář šel stěžnou na zámeček. Na zámeček? Na zámeček. Ty kalonkáš, dítě, snad tu nečíháš na Aničku? Ne, už mě ani nebo co? Co? To je voděčný stylák, ale na suchu tě přepere 9 mu. Co? Stavej. No? A šumaři šli. Co? Viděl jsi je? No. Povídej! Šli hrát kniční kasací na zámeček. Na zámeček? A mlynář se to neví. Co neví? Nešla. No na to se teda podíváme. Teď mě to teprv napadlo. Kdež jsem? A na zámeček mě povezeš ty. Já? Ne. Ne. Ty. Ne. Tak co bude to? Vezmu na tělíčák. Přivážu tě horkým kamnům a zavolám mlynářem. Tak ano, co? Ano. Tak jeden, tak hybaj kalonkářku. Thank you.
Aničku, slyšel lidský hlas. Nic. Tak jsem to chtěl. Šplechty ne, mazdechy ne. Víš, měsíčku, tady máš pokoj. Co to je? Lidský hlas. Jaký čer? Prostě to považně, kdo mě to naschvá. Ještě jsi zamilován. Kam teď půjdeš?
tam, do pivovodu. Ale dnes jsme tu ne. Dobrá, dnes! Ale nevzdychat a nebrnět! Chci mít pokoj! Anička! Ludíčka! To nevím. Juhelí.
On neví. Podej by nevěděl, když má směnářem spolky. Milosti, smilou se. Smiloval se on? Po chvíli nastoupí hned zítra na místo Kankura. Bože, co bude s Haničkou? Co s ní bude, kdybych řekl? Jak je právo a moc, bude vyvolat za dětku. To nemohu! To by šlo. Ale stejně nepovím. Takhle se obvažuje hladový učitelský, ale už jim není. Propouští mu ze služby. Bez místa. Bez místa a na vojnu ho dám odvést. Nepovíli. Tedy nebojí? Ne, než aby Hanička byla ponížena. Franz, máš přitomný nástroj? Sekat! Když poprvé těli, dřevo zazdychalo. Když po druhé těli, krechy příštila. Milosti, zadržte! Franz, odhoď tu zbraň. Anička je zachráněna. Ztratila připojit Hastrmane.